chybělo ti to, co? Vypadá, že tam neseš orgány, vole. Počkej, Uber Eats, ne? Úplně. To bude zase výhled, ty vole. A já se těším. Mega. Oni tady právě v tom Turkish Airlines, tak budou mít místo cabin crew, tam budou mít kebab crew. Gandalf. Kamo, toč to, jak ti řeknu. Kde? Jo, už ho vidím. Ale nechceš mi to dát do botu, ten pas s tím, s tou další letenkou? 150 korun. Hodíš mi to k sobě? Kamu jsi docela naplech, ty vole, jak jsi ne, měl. Já to tam... Jsi opilej? Nejsem, vole, jen... A few moments later. Kámo, úplně jsem docela přiopilej. Já jsem teďkon 3 týdny nepil. A vy jste do mě n***bali, vole, 4 panáky, 5. Kámo, to není jak možno v Ostravě, ty vole. Ne, potřebuji se najíst a pak třeba možná. Akorát jsme přistali na letišti v Istanbulu a Jirka je trošku rozrušený, protože má hlad a vůbec mu nechutnalo jídlo v letadle, já vůbec nevím, já jsem se to docela trošku pochutnal, dali jsme si 4 vodečky a hned to víc chutnalo. Kdyby viděla, jaký bordel děláme, tak nás je zdraví. Hele, cítím se v pohodě, mám první životě pracovní víza. Cítím se hodně důležitě, že jdu na obchodní cestu. Hongkong, právě jsme přistáli, mega se těším, nikdy jsem tady nebyl, ale slyšel jsem, že to tady super. Jsou teď protesty, uvidíme, jestli to takhle zhorký nebo ne, ale mega se dneska těším na hraní. Tady kámo, podívej se vedle sebe napravo. Jako když se budeš chtít jít to sprchovat, tak co uděláš? Nevím, vole, no, p***i, vole. To už jsme zažili párkrát prostě, že děláš, vole. Se budeš sprchovat. Ale protože to ani nejde zatáhlo, víš? Ne, no. Ty p***, hezký výtah, pojď na leštěnek prase, nechtěl bych to furt leštit, kámo, to leštit ten výtah častěji než ty péro, vole. To nejde, kámo. Jirka, nice to meet you. Is there any preference for you, like Chinese food, Western food? Chinese food. Dobré, dobrý. Chinese food je dobrý, dáme si pařádky. No, okay. Ale tady jsou zbytky po těch protestech. Chápeš, že oni to normálně jenom zalili tím betonem a takhle se to nechali? To nechápu, jakože to teď budou mít všude ty flekaty chodníky, ne? Jebat. Jebat? Jebat. Jebat. Ty nej. It means f*** you. Nevývar je dobrý. Od prasete kůže. Jam. Jízdenku na to, na trajek, jsem si to vydupal. Se mi ptali, jestli chceme jít na hotel, anebo autem, a my jsme říkali, že chceme lodí. Jsme si to vydupali. What the fuck are you talking about? Two hours later. Kámo, úplně jsme spali asi 2 hodiny, nebo kolik, že o tomhle na to. Já ti říkám, že až dohrajem a přijdem na hotel, tak budu spát jak prase. Sixty two elevators and 88 floors in this
International Financial F***ing Center. Was left to my own devices. But I'm not asleep, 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 I'm not asleep. Kámo, já jsem čítal víc opile, mi přijde, že vůbec nestřízlivě, ale jdu obráceným směrem. Jako já jdu asi do špatného směru. Počkej, jdu tady vyhodím počko, vole. Hello, do you know where is McDonald's? Hello? McDonald's. Mama, to no, no, outside, outside. Outside, outside, yeah. Thank you. Jak se seknul, kámo. Já vůbec to nechápu, já chci tady to, co na obrázku, nevím, jak to říct. Řekni, že chceš to na obrázku, asi ne, vole. I want this on the picture. Tak si dáme špenát. Špenát. Já občas přemýšlím, kam ti mohli dát vůbec povolení k pobytu. Chtěl jsem říct do občanku, ale vím, že ty občanku nemáš. Já se občas divím, vole, že si dokázal vylez z vagíny, vole. Ej! Vidíš? Chci hrozně kadit. Dnešní den probíhal asi takhle, že jsme vstali, šli na letiště a budeme za chvíli na hotel. A já úplně jsem vám zbytej, strašně jsem spal asi 2 hodiny. Jirka zkusil, vole, jestli umí anglicky. Klasicky neuspěl. A jak na Aljašce tady? Tak na Ala. Ty byš čekaj, ne? Hi. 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 Normálně vyleze z pokoje a zjistíme, že nám nefungují karty, ne? Hlavně, že jsme jim říkali, že Tunajc máme, ne? A oni jo, Tunajc. To víš, že jo, vole, Tunajc. Samozřejmě v Číně, vole, nic nefunguje tak, jak, vole, tí od kejvolů, vole. A pak samozřejmě, vole, jsme se šli dolů a jsme jenom řekli hello a ona už věděla, že bude průser, vole, že budeme mít problém to nějak se domluvit. Tak ty si vytáhl ten Google Translator, ne, vole, a si tam stáhnul tu čínštinu tradiční, ne? A ona vůbec nevěděla. Ty jsi tam, vole, stáhnul tak tradiční čínštinu, jak kdyby si, vole, přišel k nám a dal hlaholici, vole. A normálně pak si to změnil na tu zjednodušenou a najednou to šlo, takže jsme tam komunikovali spolu s tou, vole, recepční přes Google Translator, kde bylo, ve, takhle jsme si předávali, ne, telefon. A pak jsme se domluvili, že to na další noc, ale pak jsme chtěli říct, jako, že kdo to bude platit, ale tu další noc, no, to už jsme nezjistili. To zjistíme zítra. Hlavně tady ani Coca-Cola se neřekne Coca-Cola, vole. A jak? Oni to jinak, jo, říkají to jinak, jo. Že jo? Jo, jo, jo. Tu Coca-Cola. Coca-Cola. Ha? Tady, vole. Jana, jí to. Co to? Já. Co jsi zobjednal? Jo, co, tak.
tohle, protože to všechno stojí asi 15, 20 až 30 korun, takže vyzkoušíme, co je nejlepší a z toho budeme něco jíst. No, celý mančaft tady přišel se nás podělek v zoo. Zabere. Kam ona ti bere bundu? Mi do jebou. Mi si jebou baťo. To je Daňka. Ona chtěla být bez tak jenom na videu. Jak jde? Kámo, dobrý. Fakt jsem nečekal, že to bude dobrý, je to fakt dobrý. Vůbec jsme nespali, my jsme si říkali, že půjdeme spát. Samozřejmě vůbec nespali, jsme kecali zase úplně jako prase dlouho a je 5 hodin ráno, ne, už 5:45. A já jsem asi spal včera tak 2,5 hodiny a 3 hodiny, takže jsem úplně vyřízený. Ale pokračujeme dál, team no sleep, no. Jdeme na letiště, zpátky do Hongkongu. Jdeme na letiště zpátky do Hongkongu. Čau. Máš s hůlkama jíst? Tohle? Jo. A i to vajíčko se jí hůlkama. Ten za mnou jak mlaská, jestli tak bude mlaskat celou dobu, tak jo. Poslouchej to, počkej ticho. Poslouchej to. Týpek tady normálně má plnou igelitku nějakého psího žrádla, co tam žvejka úplně skutečně na hlas, ty vole, celý letadlo. Já vůbec nespadl letadle, já už nevím, co je se mnou, ale já prostě nedokážu letadle spat díl asi než hodinu poslední dobu. Už jsme prošli imigrační, zase všechno úplně totálně nás projeli, ale už míříme do Hongkongu. Yes. Fakt jako každý den 2 hodinky nebo hodinku spánku. Top. Welcome to Hongkong. Tady jedeme po dálnici Kiliána, ty vole, zatevřený kufr. Kdyby kilo jede víc, za kilo, ne? Hoši! 80! 90! 100! 120! Hoši! Nechceš to vytáhnout třeba na kilo pade? On chce zkusit maximálku s těmi kufry venku. Tam má tady kilo. On jde kilo 20, ještě má 3 kufry, tak tam vzadu venku. Hotel Plaza, nejlepší hotel v celém Hongkongu. Tady se možná rozeběhnout a skočit dolů. Taká vačice tam, tamho. Budeš sbírat český, hove. Dívej, tam plavé borvič. Ty že tam jsou lidi, aha. To lidi, ale. Ale ty jak na to čekal, to už to vidět úplně. Jo? Hmm. Kamušek, on se uklonil, ještě než mu to dal. Povedená rodinka. 12 seconds later. Bičo. Oči not found, ty vole. Error 404, ty vole. Teď jsme tady byli se najíst a úplně musím říct, že je ten nejlepší jídlo asijské. OK, zhodnocení pobytu v Asii.
neboli Čína, Hongkong. Mega jsme si to užili 2 dny v Číně, 3 dny v Hongkongu a musíme říct, že se mega těším, až se vrátím zpátky do Asie. To bídlo, neskutečný kluby, fakt jako čuměl jsem na to, jak ty lidi jeli. Jako v tom holtu v Číně, jak nás přivítali před klubem, to bylo něco neskutečného, to jsem zažil poprvé v životě. A pokud vám se ten vlog líbil, dejte like, odběr a sledujte moje sociální sítě, protože další takové tour jsou na cestě a aby vám nic neuniklo. Mějte se, čau. To není možný, ty vole. 13. To byla Asie, tohle stop.